Ještě jednou vám gratuluji jako ocenění nejlepšího komunikačního týmu v České republice. Je to podle mě velká prestiž a máme velkou radost, že to vyhrála právě Škoda. Děkujeme. My gratulujeme. Ráda bych se zeptala, co pro vás rok 2021 byla jako největší komunikační výzva? Největší komunikační výzva pro nás byl určitě COVID. Myslím, že nejsme jediní, ale u nás se to ještě zkombinovalo s nedostatkem dílů, konkrétně polovodičů pro výrobu vozů. A když už jsme si mysleli, že jsme se v podstatě uzdravili z COVIDu, řekl bych, i jako firma, i komunikačně, už toho všichni měli plný zuby, tak jsme se překlopili do další krizové komunikace, která se týká těch dnešních dnů a která se navíc ještě zkomplikovala a zkombinovala s novou vlnou COVIDu. Takže řekl bych, že to je určitě COVID a nedostatek dílů pro výrobu vozů. Navíc se zdá, že stále ještě nejsme u konce, co se týká COVIDu. Je to velmi náročné období. Máte pocit, že pozorujete poslední rok v externí komunikaci z vašeho pohledu nějakou zajímavou změnu nebo nějaký trend? Neřekl bych trend, ale řekl bych, že se výrazně zrychlila externí komunikace. Nejen externí, ale u nás i interní. Už jenom proto, že my vlastně musíme reagovat na aktuální stav. Zítra vyrábíme, zítra nevyrábíme. Tohle jsme nikdy v životě v historii, tý novodobý historii firmy nezažili. A my jsme kvůli tomu zavedli i nový komunikační kanály, třeba SMS servis pro všechny zaměstnance, že skutečně všichni během několika minut jsme museli posílit SMS brány a podobné věci, vystavit novou infrastrukturu, aby ti zaměstnanci věděli, ráno v 6 hodin mám být tady, ráno ve 14 hodin mám být tady a podobné věci. A vzhledem k velikosti té firmy musím oslovit 30 000 lidí během pár minut a to je opravdu výzva. To je velmi zajímavé. A jak na to reagují zaměstnanci, zrovna ty SMSky, to je něco poměrně neobvyklého? Máte jako zpětnou vazbu? Si musíme uvědomit, že ne všichni naši zaměstnanci mají chytrý telefon. Jsme přemýšleli o různých e-mailech, push-up oznámeních na displeji, ale pak jsme zjistili, že máme minimálně 20-30% lidí, kteří ještě používají tlačítkový telefon. Že to byl ten důvod, proč jsme se rozhodli touhle cestou a funguje to perfektně. Nebyl problém ani s GDPR, ani s ničím jiným. Ta práce je extrémně náročná a vy ji děláte několik let. Co vás na ní stále baví? Dělám ji konkrétně 21 let a baví mě to pořád tím, čím dál tím víc. A já to vždycky říkám těm lidem, nejvíc mě na tom baví, že žádný den není stejný. Když vždycky ráno přijdu do té kanceláře, tak nevíme, co se stane a vždycky se něco stane. Výjimka, že by se něco nestalo a to je na tomto. To dobrodružství, je to velký dobrodružství, to je pravda. No a moje poslední otázka, co byste poradil lidem, protože PR klub má spoustu členů a naše báze se rozšiřuje každým rokem. Co byste poradil vlastně lidem, kteří by se chtěli stát týmem roku, jako by nějakou radu, která by pro ně byla, aby je přesvědčila, aby do toho šli? Číst, číst a číst. Myslím si, že to je věc, která zejména mezi mladou generací teďka mi chybí, nevidím ji tolik. Myslím si, že četba strašně moc pomáhá rozvoji jazyka, myšlení a všemu. Zachovat si selský rozum i v těch nejkritičtějších momentech. Vždycky se mi osvědčilo, když bylo nejhůř se zastavit a říct všem, tak teď si dám 5 minut pauzu, pak si řeknu, co s tím budem dělat. Někdy je opravdu potřeba se vrátit na zem, úplně zapomenout všechno a zkusit to jinak od začátku. Úplně od začátku, dobře. Já vám děkuji za rozhovor a ještě jednou velice gratuluji celému týmu. Děkuji, já jsem moc rád, že to moji lidi dostali.